tady. Máš ty tady. Něco tam zrovna vařili, protože pak jsme to sundávali s tou. Tohle, ne? Pokud je to rozsypaný nebo... Ale když jsem pak to začal hulit, tak jsme to dali vedle. Dobrý, To v pohodě, to je v pohodě. To bude. No, my si to doneseme sem věci a...